Já vás zdravím ze zámku z Ploskovic, kde natáčíme seriál První republika, druhou řadu. V Ploskovicích, tady v tom zámečku, vlastně, tak tady to je exteriér vily Škvorových. Jo, takže Magdalena, Zdena Studenková, která hraje maminku, paní Škvorovou, a pan Tepfer, který hraje tatínka. A dneska tady bude veselo, tak já vám zkusím něco natočit. Jo, se to připravuje všechno. Zázemí. A já se jdu zatím vyčurat. Prosím vás, důležitý je si to ráno v práci udělat hezčí. Třeba hudbu. A díky vysílačkám Věrušku slyšíme opravdu všichni, takže děkujeme, Míšo. To je milé. A já se jdu obléknout. Můžete jít sednout. Dobré ráno. Tady vlezeme do autobusu. Čuk, čuk, čuk. Dobré ráno. Tady to je Ivanka, hlavní kostymérka. Ahoj, Ivanko. Teď jsme v maskérně, tady to je Jana Radilová, hlavní maskérka. A ano, už začínám skoro vypadat jako Magdaléna. Ahoj, Jiříčku. Co z tebe bude, až to bude? Tohle bude jenom slušný člověk. Artikulu, Jirko. Tenhle ten obraz měl být dávno v zimě hotovej. Víš ten letní obraz? No, ten letní obraz měl dávno být v zimě natočený, jsem tady kvůli tomu byl. A teď jsem musel přijet znova, jo. Tak já jedu z Prahy, jo, ráno vstávám kvůli tomu, že jo. Musím od syna pryč, jo, ten je nejroztomilejší ráno samozřejmě. Já, když já přijedu odpoledne potom, tak on už jenom řve. Já o to přijdu, jak je roztomilý ráno, přijedu semka, tam s nějakou novou kamarádkou svou si stoupnu na nějaký chodník a řeknu 7 a jedu do prdele. Já, který jsem vyhrával recitační soutěže už mládí, tak mám dneska jedno slovo. Už si pro mě zřejmě jdou. Ne? Tak nic. A nemáme růžový ten port. Už jsem oportovaná. Jo, to znamená, že mám už prostě to sluchátko tady, jo. Takže, vám to ukážu takhle, jo. Už teďko nemůžu nikoho pomluvat ze štábu, jo. Já jsem chtěla jsem se panu režisérovi, ale teď si netroufám už. Před každým obrazem je důležitý si zkontrolovat návaznosti, texty. To je Míša Řepová, je to skriptka a tady to všechno má právě na starost. Tak co tam máme, Míško? A teďka ty jsi tady. Jo, dobře, takže jak moc je nebezpečný, co otec Lipim dělá? Od 1 do 10. Do 10 ne, od 1 do 10 řeknu. 7. No, tak to je dobrý. To jsi neměla nahrávat, protože teďka se zjistí, že píšu pomalu, protože pomalu čtu. Bývalý manželé Valentovi, teda, ano, Valentovi. Ahoj, Janko. Ahoj. Starej mi přišel na návštěvu. Ano, starej. Bych ho vyhodila nejradši. Co tam máš, Janíku? No mám tady zasnutý nějaký sopel. A kdo ti dělá? Jak se řekne český sopel? Sopel. No vidíš. Nebo hlen. Nebo holub. Nebo holub, ale holub je sušený. Holub je přesně. Holub máš je to sušený tady. Nebo jak se ti to stalo? V maskérně se něco. Chtěla říct, že dobří holuby se vracejí. Než se připraví kamery a záběry a tak my si s Jankem samozřejmě opakujeme texty. To je jasný. Ale vy se od toho pejska staráte líp, než od toho svoje dítě z první série. Tady máme dítě někde. Trénáš. Vážení diváci České televize, máme teď s Jankem takový problém, který z těchto dvou dětí je ten náš, jo? Ten náš chlapeček. Můžete hádat, a je to otázka za jednoho zlatého bludišťáka. Posílejte své odpovědi. 3:50. Podle mě to je ten, co má ty dlouhý kalhoty. Nazdár. Maxi, jaká se máma? Moje? No. Aha, takže by to byl ten druhý. Rodina Škvorovice skoro v plném počtu. Máme tady Zdeničku, ještě pana Tepfra, jdeme na to. Zla klasi se? Ne. Zdeničku, ukaž mi, prosím, jak budeš odcházet. Ano, tak já přijdem a teraz a idem něco pro svoje štěru a hrojím trávnik. Materiály. Já jdu dělat, jakože sem patřím. Ano? Ty, gaba.
Mladé, no. Akorát si tě úplně nikdo nevšimá. Co, nechceš mi skočit pro vodu, prosím tě? Jo, jasně, ať tam dojdu. Děkuji. Janko tam něco hodí s klukama a jde sem, jo, směrem. Takhle dělá režisér, pouze když se připravuje. Polovačka, kafička. Ještě po hodin teda. Soustředění se na výkon. Na ten můj? To se hodně soustředí. Pauza na oběd, takže jdeme se podívat, co tam dáme. To je fronta, to tok. Vy si? Ty předbíháš? Co si dáš k obědu? Jdi si něco ulovit. No. Jak jste plechovce vždycky uvaří takový jídla? Dobrý. To není žádná plechovka, to je cateringový vůz. Bysi. Já se strašně, ale strašně přejedla. Protože se mi klasicky teď nechce vůbec nic dělat. Přemýšlím, že bych se nenápadně ztratila někam. Nechci nic říkat, ale za to u dekoutě najdu, Janko. Ano, prosím. Co se děje? Pojď, Veroniko. Veroniko, už musíme točit, pak. No, pan režisér spí? Jsi? Ty spíš? A, máte to neostrý, kluci. Kluci, máte to cinknutý. To se staví záběr. Pan kameraman vypadá spokojený. Jsi dobrý. Toto je Martin. Martin je ze Žiliny. Ne. Ze Žiliny ne. Co? Už je prosím na plac? Ne. Tady to je nová postava seriálu. Je to hrabě von Lipy. Občas taky von Chlupy, von Lupy. Prostě těch přezdívek je hodně. Třeba Benony byl v minulý sérii Betony. Pojďme si říct, že Standa má opravdu zvláštní herecký rituály. Ne, neboj, nikdo tě nevidí. Tady si můžete všimnout, že celý štab zmizel, protože se učím střílet do jednoho obrazu. Tak to bude na dílo. Jo! Děkuji ti. To je všechno? To je všechno, no víc neumím. Čumím skákat po jedný noze. Pane režisére, bylo to všechno v pořádku? Připravit na zkoušku, prosím. To mám furt tohleto. Si vezmete režiséra a... Trink přichystaný. Asi 30 stupňů. Je to tady asi už 2,5 hodiny, takže kdo nechce zítra do práce, tak si může dát řízeček, šunčičku, jo. Potíme se všichni jako hodně. A teď je to poslední obraz. Doufám, že poslední záběr. A pak máme volno. Připravit, tiše prosím. Hotová. Dneska jsme skončili. Jdeme domů. Úprk. Hrozně rychlej úprk. Prosím vás, natočit to obráceně byl samozřejmě záměr. Jo, kameramanský a režijní a tvůrčí. Za mnou se to balí, už odjíždíme. Doufám, že vás to bavilo, tohleto video, a příště se třeba můžete podívat na někoho jiného. Tak čau.